Slyšíme se dobře? Ano, já vím, vy mě furt voláte, prosím vás, už mě nevolejte, já nechci žádných 5 čísel, a kdybych chtěla, tak já si to vyřídím, já jsem spokojená s tím, co mám, já to nechci. Vy jste s tím spokojená, no? No, jsem. A vy víte, že od nás můžete dostat mobilní telefon za korunu? Jo, vím, já jsem mohla, vždycky, když si prodlužuju smlouvu, mohla bych mít telefon. Kdybych chtěla, tak ho mám. Já si myslím, ale je dobré si to poslechnout, to, co já vám nabízím. Vy už jste mě to říkala, už jsem si to vyslechla. Pak mě umřela baterka, takže jsme se to nějak nedopověděli, ale myslím, že jsem slyšela všechno potřebný, jakoby. Jo, já jsem s vámi už asi mluvil, ano? Mluvil jste se mnou, ano. A vy jste řekla, že si to chcete ještě nechat rozmyslet. Já si myslím, že přeci vy děláte dobrou věc, když půjdete k tarifu přátelé 300, jakož vy ušetříte jako pro sebe a vaše okolí budou mít strašně velkou radost, protože 5 čísel volání zdarma přeci. A já si myslím, že pro vás je to velice, velice výhodné. Ale já 5 čísel nepotřebuju, já to nemám výhodný, pro mě se to nevyplatí, já píšu a volám více lidem. Mně by stačilo jedno jediné číslo, možná to by se mně vyplatilo, ale 5 prostě jakoby ne. Dobře, 5 čísel vám se to vyplatí a vy chcete jenom to jedno, ano? Možná na jedno číslo, to bych brala to se jako. Dá, paní, ale to se dá přeci zařídit to jedno číslo jenom. Za jedno číslo vy můžete mít jedno číslo, 2 čísla, 3 čísla, 4 čísla, 5 čísla. 5 čísel, je to na vás, kolik čísel si vy vyberete. A psaní SMS máte jenom za korunu 20 přeci. Já vím. Já to si myslím, mám že... i teďka za korunu 20. Ano, ale volání 4 koruny je 90. Nemyslíte, že to je výhodné pro vás jako osobu? No, uvidím, já jsem o tom přemýšlela, jak jsem s vámi mluvila teďka poprvé, já kdybych si to rozmyslela, promyslela, tak já si zajedu tady do naší autorizované prodejny, já si to tam vždycky takhle vyřizuju, prodlužuju smlouvu. Já vás chápu, že máte strach o to, že nechcete dělat jakoby formuláře přes internet, ale já vám já vás musím jakoby říct, že to hovor, co vy provádíte se mnou, nebo já s vámi, je monitorován a všechny vaše informace, osobní informace, co mi řeknete, nebo to, co já vám řeknu, je monitorován, takže se nesmí s nimi nic stát, zůstanou, kde mají být, budou pod ochranou osobních údajů, vy se nemáte ničeho bát, vy můžete doma sedět a máte výhodu. Dostanete ten tarif, my vám to bezplatně doručíme domů, než abyste musela někam jít na prodejnu. Vy ušetříte čas, peníze i... Já si myslím, že je to všechno, co bych vám mohl říct k tomu tarifu, jelikož 5 čísel vám tak nikdo nedá. Telefon dostanete na korunu, vám taky nikdo jen tak nedá. Volání od 12 hodin večerní do 8 hodin taky vám je tak nikdo nedá. Za 300 korun máte 5 výhod. 5 výhod, ano. 5 výhod dostanete za 300 korun. A přeci odmítnout to je škoda pro vás. Pro vaši osobu je to škoda. No, když já jsem nerada zvykám na nějaké nové věci. A já jsem si teď tu smlouvu prodlužovala, je to pár měsíců, co mám novou smlouvu na 2 roky. Ale přeci to číslo, co máte, tu smlouvu, to, co máte, tak vám to zůstane. Vy s tím můžete dělat, co vám zlíbí. Vy dostanete novou SIM kartu od nás s novým telefonním číslem a No tak to vůbec. To vůbec, jo. A vy to vůbec, já jak vůbec? Nechci nový číslo, no vůbec, tak teď jste mě úplně, nechci nový telefonní číslo. Jako já jsem vám tím, touto informaci jakoby vyšokoval, nebo jak? No já už mám tohleto číslo, už je druhý moje nový číslo a já bych musela spoustě lidem a měla bych v bank, zase bych musela v bance. Můžu? Vy jste mi říkala, že máte už teď 2 telefonní čísla, ano? Nemám 2 jako, mám jedno, ale tohle je druhý už nový, že už jsem si jedno musela právě měnit. Já vás chápu, ale víte, že v Česku se říká, že do třetice všeho nejlepšího. Tak ten třetí tarif, co já vám tady nabízím, může být konečnou a tou nejlepší volbou přeci. Já si myslím, že 300 kč, 5 čísel, volání za zvýhodněnou cenu, člověk za to dá jen 300 kč a vy máte spoustu výhod přeci. A
Kdo vám říká, že vám bere to číslo, co teď máte? Vy máte furt to číslo, vy dostanete nový číslo na nový tvon. Já vám jako řeknu, že já mám taky dva telefony a jsem s tím nadmíru spokojený, jelikož není v tom přeci problém pro vás. 5 čísel. Prostě si ukažte před sebou. Máte před sebou tušku? Nemám. Tak si jenom ukažte. Číslo 5 a 5 výhod. No. 5 čísel a dostanete ještě 5 výhod. Za 300 kočel. No. 300 korun. Co byste mohla koupit v dnešní době za 300 korun? Nic. Málo. No tak, nic, no tak. Jakoby ty, jako nic, ano, tak já jsem to trošku přehrál, ale za 300 korun už prakticky nic nekoupíte. Nechte toho. Ano? Ano. A já to vám to nabízím tarif za měsíční placení 300 kočel a máte takových výhod, že u jiných operátorů byste to neměla ani za 500 kočel. A vy si chcete nad tím ještě rozmýšlet a odmítat tuto nabídku, co já vám tady dávám, to je škoda pro vás. Škoda pro vás i pro mě. To není pro mě škoda. Já kdybych volala a psala jako blázen třeba, tak neřeknu. Ale já toho moc neprovolám, nepropíšu. Říkám, já na to jedno číslo a víc jako ne. Ale přeci, já vám neříkám, že s tímhletím tarifem musíte provolat miliony. Vy s tímhletím číslem budete spokojená a já jsem si na to 100% jistý, že budete spokojená s tímto tarifem, jelikož přátelé 300, co já vám tady nabízím, je jeden z nejlepších tarifů na trhu. Ten tarif je výhodný v tom, že to není jenom kvůli tomu, že máte těch 5 čísel, ale máte to volání do všech sítí za 4,90, to je cca o 2 koruny levnější pro vás. Vy ušetříte 2 koruny každých minutu. Vy každý den budete provádět třeba 50 minut. To je kolik? 2 koruny krát 50, to je 100. No. A 100 krát 30 dnů, to je 1500. 100 krát 30 dnů není 1500, to je ještě, to je ještě víc. To jsou počty. Já si myslím, že pro vás by to bylo jedno. 100 na den, na 30 dnů, to je 3000, ušetříte právě. Ušetříte právě 3000, když provoláte tolik. Já si myslím, že tento tarif není jenom pro lidi, co málo volají. Tento tarif je pro všechny lidi. Od A až Z. A pro vás samozřejmě také. A vy by to tady odmítáváte. Já z toho jsem zhroucen, že vy děláte takovou chybu. Já to neodmítávám, já si to nechám projít hlavou, já už jsem o tom přemýšlela teď celou dobu, co už jste mě volal to poprvé, tak jsem o tom přemýšlela. A furt nemám jasno, jako, a kdybych chtěla, tak já si tady k nám zajedu pár kilometrů do autorizované prodejny, vyřídím si to tam, tak jak jsem zvykla a hotovo. Mohu jenom? Ano, můžete. Pár kilometrů, pro boha. Vy můžete si jet doma a můžete šetřit a volat a šetřit a volat. A vy chcete jít pár kiláků, pár kilometrů až někam, já nevím kam. Kousek, ale pár kilometrů, furt je to pár kilometrů. Uděláte si výlet, no. Ale vy můžete odpočinout si doma a taky vám to kurýr bezplatně přiveze. Já odpočívám až. Ale vy já si ráda pracujete, někam vyrazím. Ale vy pracujete, vy si potřebujete odpočinout a šetřit si peníze, volat můžete zdarma. Já nevidím tady důvod, proč odmítnout vážně. A vy prakticky děláte se mnou jenom formulář krátkej na pár minut. Ne, opravdu mě nepřemluvíte. Vážně? Vážně ne. Vy si myslíte, že vás nepřemluvím? Ne, vážně ne. Dobře, jak myslíte? No ne, prostě. Vy děláte chybu, ale. Já si třeba dělám chybu, ale zatím si nejsem jistá, jestli to chci. Já z toho mám stres, že vy děláte chybu. Máte z toho stres, to mě mrzí, no. Ale to je strašný hrozný pocit, že vy odmítáte mi takovou nabídku. Máte si taky nikdy nikdo neodmít, jako?
Jako, že nechcete i ten tarif? to je tajemství. To je tajemství, to je to, já vám to No můžu říct. určitě, někdo Ale na vás byl třeba. Ale vy jste taková sympatická, že a vy to odmítnout, tak to mě trhá. To mě trhá od žaludku až nahoru. Že vy si to nedokážete ani představit. Fakt, ježiš, tak to mě mrzí, no, ale tak právě, musí to tak být, já to fakt odmítnu. Právě proto musíte souhlasit, právě já vám říkám, tento hovor je monitorován, všechny informace, co vy mi poskytnete, nebo já vám, jsou pravdivé a je to stejné jako na té prodejně, co je od vás pár kiláků. No. Vy sedíte doma, máte to stejný, jako kdybyste prošla si pár kilometrů. Nechcete si to ještě rozmyslet právě teď, nebo za pár minutek, protože mi za 15 minut končí směna. No, to konečně, že? Ne, konečně, Dobře, tak co myslíte? Já se ještě rozeptám. Dělá by se o to zájem? Ne. Ne. Vy jste mi to odflák v pěstovu, ne. Dobře, tak vám děkuji za váš čas, naslyšenou. Tak jo, nashledanou.